Jsem na to zvědavý, jsem zvědavý strašně, co s tím udělali. A vůbec je to, ta historie toho seriálu je zajímavá a jako uvidíme, jestli to bude přenosné do našich podmínek, ale předpokládám určitě, protože ten úspěch je obrovský. Tuhle tu hudbu napsal právě pan Soukup a otextovala to Gabina Osvaldová. Prima mi požádala, abych napsal písničku k tomu novému seriálu, který, pokud vím, má asi 10 000 dílů a je strašně úspěšný v mnoha zemích po světě. Svůj hlas úvodní písni propůjčila mladá vycházející hvězda Eva Farná. Je to takový ten, jakoby, že tak řeknu, seriálový pop, ale tahleto písnička je melodická, krásný text a je to prostě nová zkušenost a mně se to takhle líbí. Ty víš, jaký to je, když člověk ráno vstává a zrcadlo ti říká, děvče, žádná sláva. Je to vlastně první spolupráce s panem Soukupem, na kterou se moc těším. Ona je neskutečná, teda ona má hlas jak břitvu, tam třeba nemusíte vůbec přidávat vejšky, jo, protože ten hlas samo o sobě, to je taková pila normálně. Docela mě překvapilo. Má velmi dobrý frázování a je tam hodně emocí. Je výborná, opravdu výborná. Ty víš, jaký to je stát u zavřených dveří a stokrát zaváhat, jestli smíš otevřít. Na úvodní písničce se tedy pilně pracuje a stejně pilně se také natáčí samotný seriál, na který se na Primě můžete těšit už brzy. To prostě člověka chytí. To je takový, že musím zjistit, jak to dopadne, kdo s kým bude. Prostě mě to nějak vtáhlo, ale normálně tak telenovely nesleduju, ale tuhle, na tuhle se prostě těším.